Takže, drazí přátelé, dej Pán Bůh dobrý odpoledne. Začal bych citátem sestry Lucie z Fatimy, známé vizionářky. Jsou to slova, která řekla boloňskému arcibiskupovi kardinálu Karlu Kafarovi, že poslední boj mezi Kristem a Satanem se odehraje v bitvě o rodinu. A právě vidíme to na všech stranách, že rodina založená na monogamním manželství muže a ženy a vzájemné lásce rodičů a dětí a rodičů je dnes nejvíce ohrožena. A přitom právě rodina byla tím, co udělalo Aničku Tomanovou tím, čím byla. Protože jedině díky rodině, díky tomu, že se o ní láskyplně celá rodina starala, tak Anička mohla působit tak, jak je vám jistě známo. V čem a jak je dnes rodina ohrožená? K tomu je zapotřebí pohlédnout trošku do historie. My víme, že Bůh stvořil člověka jako muže a ženu. A jestliže dnes slýcháme, že křesťanství udělalo z ženy otrokyni muže, že je zde naprostý nepoměr mezi mužem a ženou a že křesťanství se postaralo o to, aby muži zotročovali ženy, tak je to naprostý nesmysl. Hned první stránky Bible, první stránky Geneze odhalují tady tuto lež. Čteme zde, že Bůh stvořil ženu z Adamova žebra. Toto vyvolává u odpůrců církve posměšek. Jenomže tato symbolika je vlastně prvním manifestem rovnoprávnosti muže a ženy. Kdyby chtěl svatopisec říci, že Bůh stvořil ženu jako nadřazenou muži, tak by napsal, že ji stvořil z mužovy hlavy. Kdyby chtěl říci, že ji stvořil jako podřízenou muži, tak by napsal, že ji učinil z mužový paty. Jenomže tady je psáno, že ji stvořil ze žebra. Žebro je blízko srdce. Čili tím je tedy jasně kodifikováno, že ji stvořil jakožto bytost rovnoprávnou muži. A tak, jak je také psáno, že Bůh stvořil člověka jako muže a ženu. Tady tato harmonie, tady tento vztah v důsledku prvotního hříchu se výrazně zatemnil. My vidíme v dějinách pohanských národů potom takzvanou promiskuitu, ano, sexuální nevázanost. Izraelský národ byl na tom poněkud lépe, ale také prostě zde se projevovaly hříchy v tomto směru a až teprve Ježíš Kristus povýšil manželství na svátost. Ježíš Kristus kodifikuje zcela jasně nerozlučitelnost manželství, jednotu tohoto vzájemného svazku, to, co bylo řečeno hned na počátku, že ti dva budou jedním tělem. Ono předtím ve starozákonním židovstvu byly diskuze kolem toho,
že muž může ženě dát propustný lístek z různých důvodů. Ano, tady v těch důvodech si nebyly jednotlivé, tedy školy za jedno, tak vám řeknu jenom takovou perličku, že třeba rabín Šamaj, jedna z velkých autorit ještě z doby předkristovské, tak považoval za přijatelné, když muž ženu propustí, když ji napíše propustný lístek proto, poněvadž mu přesolila jídlo. Ano, čili i tady kdo to dostával. No ale teď přichází Ježíš Kristus, a který jasně říká, pro tvrdost vašeho srdce vám Mojžíš dovolil propustit ženu. Ale já vám říkám, že kdokoliv by propustil svou ženu z jakéhokoliv důvodu, dopouští se cizoložství. Ano, a u svatého Marka potom v 10. kapitole toto aplikuje i obráceně, že kdyby žena propustila svého muže a vzala si jiného, tak dopouští se cizoložství. Církev převzala tady toto poselství Ježíšovo, tento jeho příkaz a hleděla vychovat národy v tomto duchu. Nebylo to lehké. V kalendáriu církve máme mučedníky manželství, mučedníky manželské věrnosti. A hned svatý Jan Křtitel, předchůdce Páně, který měl odvahu říci údělnému tetrarchovi Herodovi Antipovi, není ti dovoleno mít tuto ženu, zaplatil tuto svoji odvahu životem. Uvedl bych i další církevní hodnostáře. Papež svatý Mikuláš I., než by dovolil takzvaný rozvod lotrinskému králi Lotarovi, ano, aby si mohl vzít svoji konkubínu, tak raději připustil, aby tento král Lotar obsadil Řím, on sám musel tedy i utéci, pryč potom byl chycen a držen ve vězení. A máme i mučedníky krve, takový svatý Stanislav, biskup z polského Krakova, protože měl odvahu králi připomínat podobně, jako kdysi svatý Jan Křtitel, není ti dovoleno mít milenku, tak byl zabit u oltáře právě, když sloužil mši svatou. U nás svatý Metoděj se také dostal do konfliktu s knížetem Svatoplukem kvůli tomu, že, jak uvádí životopisec Metodějův, byl otrokem ženských rozkoší a Metoděj jej za to káral a připomínal mu, že žije v těžkém hříchu. Mohl bych jmenovat ještě svatého Tomáse Becketa, mohl bych jmenovat papeže Inocence III., ale to, co jsem vám zde řekl, tak snad tedy jako dostačuje. Církev vštěpovala nově obráceným národům z pohanství, že je zapotřebí respektovat manželskou věrnost a sice na doživotí. A nejen na doživotí, ale, jak si ukážeme, až na věky, protože svatý Pavel v prvním listě Korinťanů ve 13. kapitole píše, že láska nikdy nekončí. Tady tato láska, která není jen tělesná, ale která je i vzájemnou láskou ducha a která je také i plodivá, jak tělesně, tak i duchovně. Otec, matka a děti. To je model, který církev předkládala evropským národům a tento model doznal ovšem v pozdějších dobách, kdy lidstvo začalo odpadat od pravdy Kristovy, vážnou újmu. Už v renesanci se projevila určitá frivolnost, kdy různí renesanční literáti, jako byli Boccaccio, Villon, Hutter a tak dále, spochybňovali manželskou nerozlučitelnost,
Martin Luther potom dovolil svému ochránci kurfiřtovi Filipovi Hesenskému mít dvě ženy. Anglický král Jindřich VIII, protože papež mu nechtěl prohlásit jeho řádné manželství s Kateřinou Španělskou za neplatné, tak raději se odloučil od katolické církve. Protestantismus dovolil za určitých podmínek rozvody, ale francouzská revoluce potom v duchu osvícenské ideologie zcela jasně uzákonila možnost rozvodu kdykoliv a jakkoliv a legalizovala sexuální promiskuitu, to znamená možnost sexu kohokoliv, kdykoliv, s kýmkoliv. Ideje Velké francouzské revoluce způsobily v 19. století záplavu rozvodů a hlavně záplavu zákonů, které rozvody umožňovaly. Byli i stateční biskupové, kteří protestovali proti těmto zákonům a dostali se do kriminálu. V Německu například kolínský arcibiskup Clemens von Droste-Pischering, u nás za starého Rakousko-Uherska, když byly promulgovány tzv. Květnové zákony roku 1868, tak žel z tehdejšího rakouského episkopátu pouze tedy dva měli odvahu proti tomu vystoupit, a sice jihočeský ten biskup Jan Valerián Jirsík byl za to potrestán tím, že mu stát zastavil biskupský plat. On až do konce svého života potom nedostával vůbec plat, a biskup v Linci, Josef Rudigír, který byl dokonce asi na dva měsíce za svůj protest proti těmto zákonům uvězněn. V té době Friedrich Nietzsche formuloval svoji proslulou větu. Křesťanství nelze zničit rozumem, ale skázou mravů. A zednářská lóže Alta Vendita toto propagovala a prosazovala, že je zapotřebí rodinu rozvolnit a způsobit, že lidé se budou libovolně stýkat a zase tedy rozcházet. Sigismund Freud, známý vídeňský psychiatr, oddělil sex od kreativity a tím de facto ho tedy oddělil od manželství. Na něho potom navazovali další. Friedrich Engels například ve svém spise o státu, rodině a vlastnictví tak píše, že prý žena je vykořisťovanou a muž vykořisťovatelem v rodině. A proto rozbíjme, zničme rodinu. A tady toto realizoval Vladimír Iljič Lenin v Sovětském svazu po říjnové revoluci, kde už v roce 1918 byl vydán proslulý zákon o rodině, který umožňoval, aby manželství mohlo být kdykoliv a za jakýchkoliv okolností rozvedeno, stačilo jenom zajít na úřad a zaplatit tedy nějakých pár kopějek. Takže byli i sovětští lidé takzvaní, kteří se chlubili svojí pokrokovostí, že vystřídali během jednoho jediného roku 365 tedy jako manželských partnerů. Stačilo jenom zajít na úřad, nechat se rozvést, ale ještě ten týžden se sezdat s někým jiným a příští den se s ním zase rozvést a zase se s jiným sezdat. Ano, tak to vypadalo v Sovětském svazu. Důsledkem potom tady k této všeobecné zkázy mravů byl roku 1920 i zákon legalizující potraty, čili vraždy nenarozených dětí. V jedné moskevské nemocnici během jednoho jediného roku bylo provedeno 50 000 potratů.
Zároveň také i Felix Dzeržinský, nejvyšší šéf Čeky, čili tajné policie, tak prosazoval beztrestnost homosexuálních vztahů. Ano, a naopak velebil tedy homosexualitu jakožto něco, co je povznášející pro člověka. A toto se také i v Sovětském svazu hlásalo po dobu tedy vlády Lenina a Trockého. A krom toho ten Dzeržinský také tvrdil, že děti už od nejútlejšího věku měly být vychovávány k takzvanému plodivému sexu, k erosu, a proto už v těch dětských domovech byly dělány pokusy, že už děti prostě tedy osmileté nebo desetileté byly nuceny ke vzájemnému pohlavnímu styku, ať už heterosexuálnímu nebo homosexuálnímu. Čili to bylo něco strašlivého, ale když se podíváme, co se děje dneska, zejména na západě v těch hodinách takzvané sexuální výchovy, tak to je úplná aplikace tady k tohoto. Pojďme prosím dál, jak to vypadalo po druhé světové válce. Ještě krátce před ní Margaret Sangerová a Mary Stopsová, jedni ze zakladatelek moderního feministického hnutí, začali hlásat, že prý je zapotřebí ženu osvobodit od domácích prací, od takzvaného domácího otroctví a zapojit ji do pracovního procesu. A zároveň také, že žena má vykonávat všechny práce jako muž. Totéž bylo uplatňováno i v Sovětském svazu. A já si jenom vzpomínám, když mě ve 72. roce vyhodili z práce kvůli náboženskému přesvědčení a já jsem tedy jako dělal potom v továrně, tak tam byli někteří lidi, kteří jezdili do Sovětského svazu a i když to byli skalní komunisté, tak byli úplně zděšeni, že viděli na ulicích ženy s krompáčem a jak tam tedy jako kopou kanály, zatímco chlapi postávají kousek opodál a popíjejí vodku a vesele se tady na to dívají. To je ta emancipace. Ano, to, co křesťanství vštípilo lidu, že tedy jako žena má být předmětem úcty především pro svoje mateřství a že proto má být ušetřena nějakých těžkých prací. Ano, tak to tady bylo odbouráno. To je ta takzvaná emancipace. Ano, civilizovaný svět se snaží co nejvíce ušetřit ženu nějaké tvrdé, opravdu tedy jako těžké práce. V Sovětském svazu naopak ženy k tomuto posílali. V rámci takzvané emancipace. To je tady ten feminismus v praxi. Ale po druhé světové válce se postupně rozvíjela sexuální revoluce, kterou vypracovali na univerzitách reprezentantky takzvaného neomarxismu. To byli zvláště němečtí profesoři Adorno, Horkheimer a zejména potom Marquis. A měli své následovníky na západních univerzitách a proto v roce tady ten neomarxismus spočíval na tom, že je nutno obrátit směr takzvané proletářské revoluce. Že zatímco Lenin a Trocký a Stalin tak hlásali a revoluci proletariátu, ozbrojený boj proletariátu proti buržoázii,
Ale jenomže teď po druhé světové válce se ten takzvaný proletariát nacházel ve stavu blahobytu, rozvoje životní úrovně, čili pochopili tady tito lidé, že nelze tady mít úspěch, když budou dělníci a nebo jiní námezdně pracující vyzývání k revoluci. Proto hlásali teorii takzvaného pochodu skrze instituce. Ovládněme kulturu a prostřednictvím kultury ovládneme a nakonec i smýšlení lidí. A proto se začala všude šířit myšlenka sexuální nevázanosti. V roce 1968 propukla na západě takzvaná neomarxistická revoluce, kterou vedli hlavně studenti infikovaní tady těmito profesory a začali rozbíjet výkladní skříně, zapalovat auta. Bylo to spojeno s velkým násilím v ulicích, ale hlavním požadavkem bylo, aby měli možnost si zařídit život úplně bez manželství, aby mohli jednoduše mít poměr kdykoliv, jakkoliv a s kýmkoliv a aby na ně nebylo pohlíženo jako na nemravy, že tady toto je takzvané osvobození člověka. Zároveň ruku v ruce s tím šla i legalizace pornografie v západních zemích, kde zejména filmoví producenti Rothstein a Zaccaro, protože jim šlo samozřejmě o velké peníze, o kšeft, tak prosadili skrze tedy jako svoji lobby v americkém kongresu, že byla pornografie v televizi, ve filmu, v časopisech uvolněna a že přestala být trestně stíhána. Zároveň také byla vynalezena v té době umělá antikoncepce a také jednotlivé státy, jak tedy komunistické, tak i tedy západně legalizovali potrat. A roku 1968 papež Pavel VI. Vydává encykliku Humane Vitae, která nejen, že tedy správně dle katolické nauky považuje užívání antikoncepční pilulky za nepřípustné z hlediska mravního, ale také i vůbec je to manifest proti tehdejší sexuální revoluci. Podobně se vyslovuje i v pozdější době roku 1981 svatý Jan Pavel II. Ve svém dokumentu Familiaris Consortio a ještě výrazněji potom roku 1995 ve své encyklice Evangelium Vitae. Ovšem hlasu těchto pastýřů, těchto hlav církve a náměstků Ježíše Krista nebylo vůbec dbáno, sexuální revoluce postupovala. Zároveň s tím se také stále více liberalizoval potrat. Simone de Beauvoirová milenka známého dekadentního filozofa Jeana Paula Sartra se vyjádřila takto, že plod v lidském těle to je zohavení těla. Nenarozené dítě je parazit, rakovinový nádor, proto je zapotřebí ho co nejrychleji odrazit. V roku 1973 také byl potrat uzákoněn ve Spojených státech a zároveň téhož roku Národní asociace psychiatrů vyškrtla homosexualitu ze seznamu nemocí a prohlásila ji za normální přirozenou orientaci na stejné úrovni s heterosexualitou. A od té doby se setkáváme s neustálým zápasem takzvané homosexuální lobby za právo homosexuálů na manželské svazky. Samozřejmě
nám nejde tady o homosexuály jakožto lidi. Jak píše katolický katechismus, tak homosexuálové sami mají být předmětem naší úcty, jakožto tedy každý člověk, a zároveň mají být i předmětem našeho soucitu, protože oni tady k touto svoji orientací trpí. Ale nelze nic jiného udělat, než prohlásit homosexuální styk, tak jak církev vždycky to dělala, za hřích. A nelze to proto tedy legalizovat, nelze mluvit o nějakých právech homosexuálu na stejné úrovni s heterosexuálí a o tom, že by tedy mělo dokonce být nějaké homosexuální manželství a tak podobně. Jenomže současně také s tím se prosazuje takzvaná genderová ideologie. Co to je? Gender to znamená tedy buď to tedy jako pohlaví a nebo rod. Ten výraz rod je tedy jako přesnější. No a nejprve s tím přišli dva američtí psychiatři, jmenovali se tedy Alfred Kinsey a potom John Mooney, přičemž ten první byl potom odhalen jako veliký pedofil, který zneužil celkem 100 dětí. A tady tito dva přišli s myšlenkou, že každý se může nechat dle libosti přeoperovat, z ženy na muže a obráceně tedy jako z muže na ženu, jenomže později potom jiná psychiatrička v 80. letech Judith Butlerová, tak ta zase toto ještě vyostřila tím, že není zapotřebí žádného přeorientování. Stačí jenom, když člověk se sám prohlásí buď to za muže nebo ženu. Ano, bez ohledu na to, jak fyzicky vypadá. Není třeba prostě žádného zákroku tady. Ano, protože prý pohlaví samo o sobě, buď to muž nebo žena, že je takzvaný společenský konstrukt, že člověk se cítí být buď mužem nebo ženou, protože byl takto vychován, ne proto, že jemu to tedy jako stvořitelem dáno. No a dostoupilo to až tak daleko, že si vymyslela tady tato Butlerová právě a její následovníci i to, že nemusí být jenom pohlaví muž a žena, ale stačí, když si každý vymyslí své vlastní pohlaví, které měl by prý být vytvořen jakýsi tedy jako seznam takzvaných tedy pohlaví, ano, a podle toho by si člověk mohl vybírat. A ono to skutečně v těch západních zemích je. V Německu například máte takzvané pohlaví tedy jako queer, ano, jako kve a ještě spousta dalších. A víte, já říkám tedy jedno, kde mizí víra v Pána Boha, tak mizí také i víra zdravý rozum, protože v Anglii teďka vymysleli, že ke stovce tedy jako pohlaví, oni tam mají stovku tedy jako pohlaví, které si může člověk vybrat, a teď je to první pohlaví, které se jmenuje pohlaví Siréna. Ano, podle Homérovy Odiseje, Sirény, tak to byly takové pany, které na jakémsi opuštěném ostrově na skalisku zpívali a nádherně zpívali, lákali tam námořníky a ty lodě tam ovšem potom ztroskotali, narazili tam prostě na nějaký útes. Ano, no a tak tato Siréna prý má být pohlaví, čili když se někdo cítí být pohlavím Siréna, tak mu to musí úřady zaregistrovat a dát mu to prostě tedy do papíru, do úředních dokumentů. Ano, čili jestliže ještě před 20 lety, když by někdo přišel na úřad a řekl, já chci mít pohlaví Siréna, tak by zavolali zelený Anton a odvezli ho do psychiatrické léčebny. Dneska jsou povinni mu tedy v rámci lidských práv, a on má tedy jako na to právo se takto cítit, tak mu to tam prostě tedy zapsat. Ano,
Čili teoreticky, když dneska se bude někdo cítit, že má pohlaví růžového slona, tak musí mu prostě tedy napsat jako pohlaví růžový slon. Ano? Takže tak dalece jsme. Kde mizí zdravý rozum, kde mizí víra v Pána Boha, kde mizí pravá víra, ano, tak tam mizí nutně i zdravý rozum. Čili tady tato společnost se řítí nejen tedy do morální záhuby, ale také i směřuje ke ztrátě zdravého rozumu. Ke ztrátě normálního, logického, zdravého uvažování. Čili svět se stává velkým blázincem. Tak, ale teď k tomu, jaká je proti tomu obrana. Nás, katolíků, víme, že tady tato ideologie proniká i do katolické církve. A tito lidé, kteří jsou vším tím ohrožení, a tady ti všichni vyznavači tady této genderové ideologie, to je to právě, co jsem vám tady se snažil prezentovat, a co nám hrozí, a co sem také bude čím dál více pronikat, jestliže podepíšeme tu takzvanou Istanbulskou smlouvu, o tom ovšem bude mluvit tady jako po mně Martin Lešinger, tak ti lidé ovšem nejsou šťastní. Když se zeptáte i aktivních praktikujících homosexuálů, tak zjistíte, že nejsou šťastní. Když se zeptáte lidí žijících promiskuitně, jestli jsou šťastní, nejsou. Nikde nenajdete tady štěstí. A proto je tedy velkým zločinem, jestliže v těch tak zvaných hodinách sexuální výchovy se tedy ty děti učí, ano, v Německu už to je, že už v mateřských školách, se učí ty děti mít spolu prostě tedy jako poměr. Ano, to není, prosím vás, žádná nadsázka, to není žádná tedy jako lež, to není žádná propaganda, to není žádný ten fake news takzvaný. Ano, to je skutečná realita tady toto. Toto se opravdu v mnoha západních zemích děje. Ano, a jestliže dneska se tady tento svět tolik rozhorčuje, hlavně tady ti různí pisálkové, nad takzvaným sexuálním zneužíváním, tedy jako dětí a mládeže, některými kněžími, chraň Pán Bůh, abych já tady toto hájil, protože tady tito kněží, obzvlášť právě, protože znesvětili tady tento svůj duchovenský stav, tak zasluhují maximální odsouzení, tedy konkrétně oni ne, ale jejich činy zasluhují maximální odsouzení. Ano, ale proč neřeknou, že i to, jak jsou ty děti vychovávány v hodinách sexuální výchovy, to není zneužívání, to je zneužívání úplně na stejné úrovni, jak správně nedávno řekl vynikající kuriální kardinál Raymond Berg. Tak ale teď, jak my tomu můžeme čelit? No, ne jinak, než tím, že budeme pěstovat katolické rodiny, což je úkol především tedy jako mladých. Ano, početné katolické rodiny, otec, matka a dítě. To je ideál podle evangelia, to je ideál podle katolické nauky. A jedině tady tento život přináší radost, přináší štěstí a oslovuje. Věrné manželství, věrná láska jednoho vůči druhému, věrná láska k dětem a dětí k rodičům. Ta láska, která přechází i do věčnosti nějakým tajemným způsobem, jak píše svatý Pavel v prvním listě Korinťanům ve 13. kapitole, láska nikdy nekončí. A já bych k tomu ještě tedy doplnil,
Když snoubenci slibují ve svadebním obřadu, že ti zachovám úctu, lásku a věrnost až do své nebo tvé smrti, tak byzantský obřad, tedy jako obřad našich katolíků východního rýtu, tak má to poněkud pozměněno. Slibuji ti lásku a věrnost, že ti zachovám úctu, lásku a věrnost až do své lásku, věrnost až do své nebo tvé smrti, zachovám ti tu úctu do té doby, dokud nás smrt navěky nespojí. Čili to je úžasná naděje. Naděje, že zde tedy se vytváří něco, co není určeno jenom pro tento svět, ale co přesahuje trvale do věčnosti, co má nepomíjející a trvalou hodnotu. A radost a štěstí nemůže spočívat na něčem, co je pomíjivé, co zanikne, ale na něčem, co je věčné, na něčem, čeho je možno se držet s vědomím, že nikdy nezanikne, nikdy nepomine a naopak, že tedy bude čím dál více objevováno, čím dál více odhalováno a přinese to největší a nejvyšší naplnění, naplnění v Bohu a pravá manželská a rodinná láska skutečně je jednou z forem, jak dojít svého naplnění u Pána Boha, jak dosáhnout vyvrcholení lidské existence a skutečného vyvýšení člověka. Takže tuto radost předávejme dál, radost svým manželským a rodinným životem a radost, kterou může poskytnout opravdová, početná, dobře fungující rodina. Děkuji.